O Popelce. Na rozlehlém Benkovském statku žila bohatá vdova se třemi dcerami. Dvě byly její vlastní, na ty nedala dopustit. Jmenovali se Karla a Bronislava. Třetí dcera byla nevlastní. Zůstala jí na krku po zesnulém manželovi. Říkali jí Popelka, protože její tváře byly věčně špinavé od popela. Macecha jí nedopřála chvíli odpočinku. Neustále jí zaměstnávala tuhle vysmejčením podlahy, támhle vyčištěním stájí, tuhle zase musela rozmazlovaným sestrám uklízet pokoje. Karla a Bronislava se zrovna nepředřeli. A z toho věčného nic nedělání také pěkně kynuli. Ptáte se, a co popelka? Popelka vypadala, jako kdyby do jejich rodiny vlastně ani nepatřila. Křehká, štíhlá, pracovitá a milá ke všem, kteří na statku, stejně jako ona, pracovali. A hezká byla jako obrázek. Však také macecha dbala na to, aby byla vždy co nejpečlivěji rozcuchaná a pořádně špinavá od popela. Jednoho dne se na statek donesla zpráva, že se na královském zámku chystá ples. Dostavit se musí všechny dívky z kraje. Princ by si rád vybral nevěstu. Na statku začaly velké přípravy. Princ si určitě vybere mezi Bronislavou nebo Karlou, to dá přece rozum, uklidňovala se Macecha. Bylo tady ale přece jen něco, co jí nepřidávalo na klidu. Podle příkazu Královského paláce se mají dostavit všechny dívky z kraje. Tedy i Popelka. Však hned taky vymýšlela, jak jí účast na plese znemožnit. Když odjížděla do vedlejšího města na nákup těch nejlepších látek pro své vykutálené cerunky, jen tak z povinnosti se Popelky zeptala, jestli by také nechtěla něco přivést. Popelka bez váhání řekla. Tak mi maminko přinesta jenom to, co vám cestou přistane na klobouku. Ať vás to nic nestojí. Macecha se vrátila domů v doprovodu nejlepšího Krejčího a jeho pomocníků, kteří hned začali přeměřovat Bronislavu a Karlu, aby jim mohli ušít krásné šaty. Když si sundávala klobouk, zjistila, že se jí tam opravdu něco zachytilo tři lískové oříšky. S úšklepkem zavolala Popelku a dárek jí s velkou slávou předala. Popelka poděkovala a strčila oříšky do kapsy. Následující den byl ve znamení velkých příprav na ples. Bronislava s Karlou se od rána fintili a vymýšleli, se kterou parádou prince zaujmou. Popelka, jako každý den, zametala dvůr a vyklízala prasečí chléb když všechnu svoji práci dokončila, chtěla se také umít a nachystat se na ples. Jenže maceše jakoby náhodou vyklouzla mísa s čočkou a na to i mísa s hrachem. Nedá se nic dělat, Popelko, řekla a zatvářila se na oko smutně. Musíš to tu pěkně rozstřídit a uklidit. Z plesu nic nebude. Ale neboj, my už tě na zámku u prince nějak omluvíme. Pak společně s Bronislavou a Karlou nasedli do kočáru a vydali se na zámek. Popelka měla na dnešek v noci zvláštní sen. Nějaká hodná víla jí radila, aby před plesem rozlouskla jeden z těch oříšků, které dostala od macechy. Vypadnou z něj prý nádherné plesové šaty. Pak, ať se ničím nezdržuje a rychle vyrazí na ples. V tom stejném snu jí víla ještě kladla na srdce, ať si hlídá čas svého odchodu z plesu. Dříve než začnou hodiny odbíjet půlnoc, musí být na cestě domů, jinak kouzlo pomine. Popelka víle slíbila, že si vše pohlídá a pak se ze snu probudila. Mrzelo jí, že nebyl skutečný, ale kdo ví? Když kočár s macechou a sestrami zmizel za zatáčkou, otevřela popelka okno a poprosila holoubky a hrdličky, kterým tajně podstrojovala zrní, aby jí pomohli s přebíráním. Ona zatím vyběhla ze statku k potoku, aby si omila ušmudlané tváře od sazí. Celá nedočkavá potom rozlousta oříšek a z něho skutečně vypadly šaty jako pro princeznu. Byly stříbrné jako měsíc, zdobené drobnými perlami. V myšlenkách se vrátila ke snu z uplynulé noci a výle poděkovala. Pak už na nic nečekala, oblékla se, upravila si dlouhé černé vlasy a pospíchala na zámek. Cesta jí trvala o poznání déle než jejím sestrám, které na zámek odvezl kočár však také musela jít pěšky. Když dorazila na zámek, byl ples v plném proudu. Prince už protočila v kole skoro každá z přítomných dívek, dokonce i popelčiny sestry. Obě se navíc všemožně snažili, aby si jich princ všimnul. A jak hloupě u toho vypadali. Z té jejich snahy měl princ tak akorát pošlapané střevíce a roztrženou kapsu u kabátce. No, velká ostuda. Princ z toho všeho byl mrzutý a už už chtěl z plesu utéct pryč, když do sálu vstoupila popelka. Všichni se na ní zadívali. Dívky s pohrdáním, jak si dovoluje přijít hodinu před půlnocí. Princ ovšem se zalíbením. Popelka ve stříbrných šatech věnovala princi úsměv a ten ji okamžitě vyzval k tanci. A neskončilo u jednoho tance, ani u dvou. Společně se protancovali až k půlnoci. Minutu před půlnocí se Popelka princi omluvila a zmizela mezi ostatními tanečníky. Jen se za ní zavřeli dveře do sálu, utíkala jako o život domů musela tam dorazit dřív než matka se sestrami. A také musela dostat slibu, který dala víle ve snu. Druhý den sestry dlouho spaly. Vzbudil je až královský trubač, který všem oznamoval, že se na večer chystá další ples. Bronislava s Karlou vyskočili z postely jako myši z komory. Tentokrát to přece musí vyjít. Jsou přece mladé a krásné a mají statek. Princ si musí vybrat jednu z nich, odpoledne utíkalo neobyčejně rychle. Popelka zase zametala dvůr. Macecha jí chvíli pozorovala, když tu ji přepadl pocit, jako by popelku včera na plese viděla. Že by to byla ona v těch nádherných stříbrných šatech? Ta, se kterou princ protančil celý večer? Naše popelka? Rychle zahnala takové myšlenky, chopila se mísy s mákem a kyblíku s popelem a šup už byly na zemi. Jak se to jen mohlo stát, spráskla ruce. Popelko, okamžitě nech toho zametání. Mám tady pro tebe něco lepšího. A klebila se u toho jako had před polednem. Popelka si náladu skazit nenechala. Už věděla, jak si poradí, jen co Macecha se sestrami vytáhnou paty ze statku. Byla na všechno připravená a představovala si šaty z druhého oříšku. Jak asi budou vypadat? Věřte tomu nebo ne, nezahálel ani princ. Nechtěl nic ponechat náhodě. Jenco co na ples dorazí neznámá princezna musí komoří natřít všechny schody lepidlem. To pro jistotu, kdyby chtěla o půlnoci zase rychle zmizet. Popelka tentokrát přišla na zámek ve zlatých šatech se zlatými perlami a stejně jako den předtím, krátce po jedenácté. Komorník za ní s úklonou zavřel dveře a hned se pustil do práce s lepidlem. Mezitím si Popelka užívala tanec s princem. Moc ráda by se mu přiznala, kdo je, jenže si netroufala. Jen si to představte, kdyby Macecha zvolala na celý sál, že je to přece jejich špinavá Popelka. Potom by se jí všichni vysmáli. Z přemýšlení jí vytrhly hodiny na věži, které začaly odbíjet půlnoc. Spěšně se podívala princi do očí, omluvila se, a stejně jako předchozí noc zmizela mezi ostatními tanečníky. Jen co se za ní zavřely dveře sálu, rozeběhla se co nejrychleji uměla dlouhou chodbou ke schodům vedoucím k zámecké bráně. Všichni ale moc dobře víme, že schody byly velice pečlivě natřené lepidlem. Však se také jeden z popelčiných střevíčků ke schodům přilepil. Co na plat? nechala ho tam ležet a s jednou bosou nohou utíkala směrem ke statku. Cesta jí díky chybějícímu střevíčku trvala o poznání déle. Pod peřinu zalezla až ve chvíli, kdy na dvoře zastavil kočár s macechou a rozhádanými sestrami. Druhý den nebylo princi zrovna do smíchu. Prohlížel si botu, která tu jediná zůstala po jeho neznámé dívce. Byla malinká, jako by patřila nějaké pohádkové víle. Co ale s botou? Najednou dostal nápad a hned začal jednat. Po celém království nechal vyhlásit, že které z dívek ta bota padne jako ulitá, tu si vezme za ženu. V království nastal poprask. Od domu k domu se doslova rychlostí blesku začala šířit zpráva, že bota tajemné neznámé jen tak někomu nepadne. Místní dívky běžně obouvají boty o tři čísla větší. Co pak je vůbec normální, aby měl někdo takhle malou nohu? Kdo ví, co je zač? Také Bronislava s Karlou přemýšleli, jak se do drobného střevíčku vejít. Bronislava ohnula prsty, co nejvíc to šlo, a ještě si je pro jistotu upevnila růžovou mašlí. Karla zase nohu nadspala do nejužších punčoch, které doma našla. Div, že na ní nepraskly. Pro královský trůn se ale musí něco vytrpět. Když na dvůr jejich statku dorazil kočár, nastala jejich chvíle, pomysleli si Bronislava s Karlou. Komoří vyzval nejdříve Bronislavu. Ta skuhrala, funěla, ale nakonec botu obula. Princ jí přikázal, aby v ní udělala pár kroků. Toho už ale Bronislava nebyla schopná, jak mocí noha v botě bolela. Karla už dopředu věděla, že ani ona neuspěje. Dobře viděla, že komoří dává zkoušet levou botu a ona si do punčochy narvala pravou nohu. Při zkoušení proto neměla šanci, což se také potvrdilo. Komoří si obě dámy pohotově vyškrtnul ze seznamu a ptal se macechy na popelku. Macecha jí ještě stihla před příjezdem královské návštěvy zamknout v prasečím chlívku, za což si potichu gratulovala. Jenže teď Teď jí komoří vyhrožoval pokutou, pokud třetí dcera nepředstoupí. Otočila se tedy na podpatku a namířila si to k chlívku. Když se popelka blížila ke komořímu, nejraději by se do země propadla, aby se vyhnula všem těm zvědavým pohledům, které na ní lidé upírali. Věděla, že je celá ušmudlaná, rozcuchaná a její šaty jsou celé potrhané. Nejvíc na světě si proto přála, aby už měla zkoušku střevíčku za sebou. Komoří neváhal, střevící podal a Popelka si ho bez potíží nazula. Kdo z přítomných čekal, že ani ona u zkoušky neuspěje, ten se jak jinak než mílil. Popelce totiž padnul jako ulitý. Macecha jako by to celé tušila. Bronislava s Karlou skoro nedýchali. Princ předstoupil před popelku, otrelí saze a popel stváří. Když si chtěl políbit, popelka se mu vytrhla a zmizela. Už zase? Tohle se přece nedělá, popelko, pořád mi utíkat! Volal za ní nešťastný princ. Jenže popelka tentokrát neutíkala pryč. Chtěla se umít a převléknout. Však ještě musela rozlousknout třetí a poslední oříšek. Do kočáru k princovi už popelka nastupovala v šatech královských. Macecha se sestrami se pokorně klaněli za kočárem a nevěřili vlastním očím. Z jejich popelky je královna. A kdo se teď o nás bude starat? Kňurala Bronislava. Já tady rozhodně uklízet nebudu, ofukovala se Karla. Macecha neváhala a spustila. Já vám dám, že nebudete uklízet. Já vám dám, že potřebujete někoho na starání. Obě jste už velké a já jsem vás dost dlouho rozmazlvala. Jenže pamatujte si, tomu je teď konec. Když pomohla Popelce práce k princovi, tak to by v tom byl čert, aby z vás taky neudělala pořádné ženské navdávání. A zatímco princ s Popelkou si žili šťastně na zámku, Karle s Bronislavou nastali na statku krušné časy. Ale nebojte se, ona se musela začít ohánět i macecha. A tak nakonec každý dostal, co si zasloužil.